Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 33. Jakub Grigorjev z Kuzněcova. Předseda. Opakujte po mně přísahu. Svědek. Já, Jakub Grigorjev, občan Svazu sovětských socialistických republik, povolán za svědka v tomto procesu, slibuji a přísahám před tímto soudem, že soudu řeknu jen pravdu o všem, co vím. Svědek je z Kuzněcova od Psovska, sedlák. Vlastně byl, neboť Kuzněcova už není. Prokurátor, řekněte nám, co se stalo vaší vesnici a jejím obyvatelům. Svědek. 28. října 1943 napadli němečtí vojáci z čista jasna vesnici a začali střílet obyvatele na ulicích i v domech. Já byl na poli, pracoval jsem se svýma dvěma syny Alexejem a Nikolou. V tom přišel německý voják. Rozsvítí se žlutá žárovka před předsedou soudu a před prokurátorem. Předseda, když se rozsvítí světlo, znamená to, že mluvíte příliš rychle. Překladatelé, nestačí tlumočit to, co říkáte. Rozuměl jste? Svědek, ano, budu mluvit pomaleji. Německý voják nás přivedl do vesnice, do domu na konci osady. Bylo nás tam 19. Seděl jsem u okna a díval jsem se ven. Němci hnali před sebou houf lidí. Zahledl jsem svou ženu a nejmladšího syna, 9letého. Když je dohnali k domu, najednou je otočili a hnali zpět. Kam? Nevím. Za nějakou chvíli přišli 3 němečtí kulometříci do světnice, poručili nám, abychom šli do jiné místnosti. V té nás narovnali podél zdi a začali do nás střílet. Bylo nás 19, se mnou a mými dvěma syny. Stál jsem hned u zdi trochu sehnut. Když začali střílet, padl jsem na podlahu a ze strachu jsem se ani nepohnul. Když všechny postříleli, odešli z místnosti i z domu. Probral jsem se, díval se kolem a uviděl jsem nedaleko svého syna Nikolaje. Byl zastřelen. Ležel obličejem dolů. Neviděl jsem, je-li můj syn, druhý syn, živ nebo mrtev. Pak jsem začal myslet na to, jak bych utekl. Natáhl jsem nohy, snažil jsem se vymotat od člověka, který padl na mne. Křičel jsem, že chci ven, pryč. Druhý syn poznal můj hlas. Byl ještě naživu. Volal na mě. Tatínku, jste živ? Prokurátor, jak byl váš druhý syn raněn? Svědek, byl raněn do nohy. Když jsem se ho ptal, řekl, ano, jsem škaredě raněn. Snažil jsem se ho potěšit a povídám mu, neměj strach, já tě tu nenechám, nějak se odtud dostaneme. Dostanu tě z domu. Trochu jsme počkali. Dům začal hořet. Otevřel jsem okno, zvedl svého raněného syna a vyskočil z okna. Plazili jsme se od domu. Snažili jsme se, aby nás Němci nespozorovali. A náhle jsme měli před sebou vysoký plot. Chtěl jsem přelézt, ale Němci nás spatřili a začali po nás střílet. Řekl jsem synovi, aby se schoval, já že uteču, protože on utíkat nemohl. Zalezl i hned do křoví u plotu a já utíkal. Dostal jsem se k budově nedaleko hořícího domu. Posadil jsem se tam na chvíli, ale pak jsem se rozhodl, že poměřím dál až do lesa u naší vesnice. Tam jsem byl přes noc. Ráno jsem potkal sedláka Alexejeva. Ten mi řekl, že můj syn Alexej je živ. Doplazil se do sousední vesnice. Druhý den jsem potkal uprchlíka z Leningradu, který bydlel v naší vesnici. Podařilo se mu také utéct z hořícího domu a řekl mi, co se stalo v jiném domě, kde byla moje žena a můj malý chlapec.
Němečtí vojáci je nahnali do chalupy, ale nešli za nimi dovnitř. Stříleli po nich ode dveří a chalupu zapálili. Polovička lidí byla upálena zaživa. Mezi nimi také můj 9letý syn Petr. Když jsem utíkal z chalupy, byl tvůj syn Petr ještě živ. Seděl pod lavicí a zakrýval si obličej rukama. Prokurátor, řekněte mi, svědku, kolik bylo let nejstaršímu obyvateli vesnice? Svědek, nejstaršímu bylo 108 let. Byla to stará žena jménem Artemová. Prokurátor, a nejmladšímu? Svědek, nejmladší člen obce byl 4měsíční. Prokurátor, kolik lidí bylo zabito? Svědek, 47 bez těch, kterým se podařilo zázrakem uprchnout. Prokurátor, proč byli tito lidé zabiti? Svědek, to nevíme. Prokurátor, co řekli Němci? Řekli vůbec něco? Svědek, když pro nás přišel německý voják, ptal jsem se ho, proč nás vede. Odpověděl, znáš vesnici Maxino? Maxino je sousední vesnice. Odpověděl jsem, ano, znám. Maxino kaput. Obyvatelé kaput. Vy taky kaput. A proč kaput? Ptal jsem se. Odpověděl, partizáni ve vaší vesnici. Ale to nebyla pravda. Žádný partizán do naší vesnice nepřišel. Žádný obyvatel nebyl v partizánských skupinách a ani ve vesnici nikdo nebyl. Jen staří lidé a malé děti zůstali doma. A my jsme ani nevěděli, co slovo partizán znamená. Prokurátor, kolik mužů bylo ve vaší vesnici? Svědek, jeden 27letý, ale ten byl paralytik a slabomyslný. Ostatní všichni byli staří, jako já, nebo děti. Všichni muži byli v armádě. Prokurátor, to se stalo jen vaší vesnici? Svědek, ne. Němečtí vojáci zastřelili 43 lidí v Polišně, v Šilově zastřelili nebo upálili 47 lidí, ve vesnici, kde teď žiju, 23. Stříleli také v jiných vesnicích kolem. Asi tak 400 starých lidí a dětí v kolchoze. Prokurátor, kdo zůstal z vaší rodiny? Svědek, já a můj syn. Moje žena, těhotná, můj nejstarší syn Nikolaj a můj nejmladší syn Petr byli zabiti. A taky žena bratra mé ženy a její dvě děti. Prokurátor, nemám už otázek, pane předsedo. Předseda, chce některý jiný prokurátor dát svědku otázku? Přeje si některý z obhájců položit svědkovi nějakou otázku? Ne? Svědek může tedy odejít. Rozdíly mezi zajatci. Americká i britská obžaloba a všichni dosavadní svědkové a předložené dokumenty ukazovaly, že občané Sovětského svazu a Polska tvořili ve všech směrech kategorii, s níž bylo nejhůře zacházeno. Prokurátor uvádí svůj přednes o této diskriminaci mezi porobenými národy, pokud jde o válečné zajatce prohlášením, že v zajateckých táborech obecně panoval režim ponižování, nelidského zacházení, vyhladovění. Že režim, jemuž byli podrobeni francouzští nebo britští zajatci, byl nelidský a krutý a že byli vyhazováni také. V takovém vyhazovacím táboře Lamsov byli zajatci všech národů. Přece však i v takovém táboře dovedli Němci vytvořit pro sovětské zajatce horší podmínky než pro ostatní. Důvody najdeme v německých dokumentech. Ruští zajatci prošli školou bolševismu, psali Němci. Musíte tak na ně hledět a zacházet s nimi podle toho. Od samého začátku musíte zacházet s ruskými zajatci bez milosti. Ani při práci, ani při odpočinku nesmějí přijít do styku s civilním obyvatelstvem.
generální štáb povolil využití práce sovětských zajatců jen s tím předpokladem, že podmínky pro ně budou daleko přísnější než pro ostatní válečné zajatce. Neboť, vysvětluje směrnice vydaná OKV, poprvé v této válce má německý voják co dělat s nepřítelem, vycvičeným nejen vojensky, nýbrž i politicky. I když je v zajetí, i když se zdá neškodný, využije každé příležitosti, aby projevil svou nenávist proti všemu, co je německé. Při první známce odporu nebo neposlušnosti jest užití teroristických prostředků. A několik podrobností o tomto rozlišování. Tam, kde rozhodli němečtí odborníci umístit 150 válečných zajatců, stejní odborníci rozhodli, že to stačí ten prostor pro 840 sovětských zajatců. Bude-li zastřelen válečný zajatec, britský, americký, francouzský, belgický, musí být o tom podáno hlášení. Ale o sovětských zajatcích toho není třeba. Ve výjimečných případech OKV povolilo, aby za práci bylo zajatcům placeno. Za plný pracovní den 70 feniků. Sovětským zajatcům 35 feniků. Denní minimum pro zajatce bylo stanoveno na 20 feniků. Pro sovětského zajatce 10 feniků. Jestliže zajatci bydleli a pracovali v budově a neměli tak nikdy příležitost být na čerstvém vzduchu, smějí být čas od času vyvedeni ven. Tento rozkaz se netýká sovětských válečných zajatců. Jakousi práci měli vykonat britští zajatci. Bylo potřeba 160 lidí. V táboře však bylo místo jen pro 104 britské zajatce. Není dosti místa pro 160 zajatců. Můžeme však umístit 160 sovětských zajatců na téže prostore. A do země měly být dáváni bezrakví s minimálními náklady. Prokurátor povolává svědka Evžena Alexandroviče Kivilšu, lékaře Rudé armády, který byl zajat 9. srpna 1941. Je to osobní svědectví o tom, co bylo již několikrát řečeno v tomto procesu. Tábor se podobá táboru. Zajatcům nedávají jíst ani pít. Ranění leží ve stodole na hlíně bez ošetření. 12 dní s těžkými ranami, ovázanými nouzově nebo neovázanými vůbec. Když jsem přišel, neviděl jsem, že by se bylo vůbec kdy jídlo připravovalo. Přeplnění tábora, ukrutnosti, ničení lidských životů. Svědek vypráví o karanténě, což byla stodola, do níž byli natáháni zajatci, kteří se již nemohli pohybovat. Vrata byla zavřena, kolem natažen ostnatý drát. Za týden se šli podívat, jak karanténa působila a odnášeli mrtvé. Tábory, v nichž denní úmrtnost byla 700 až 1000 lidí. Byla to takzvaná přirozená smrt. Prokurátor, jakou lékařskou nebo zdravotnickou práci jste vykonával v táboře a jakou ostatní zajatí lékaři? Svědek, žádnou lékařskou práci jsme nevykonávali. Snad jediné to, že jsme měli rozstřídit zajatce na ty, kteří mohou pracovat a na ty, kteří jsou práce neschopní. Jinak nám říkali, že máme dělat zdravotnickou práci u záchodu. Kopali jsme latriny a čistili záchod. Obhájce generálního štábu naznačuje svými otázkami, že německá armáda nemohla nic lepšího dělat, když zajala v té době mnoho 10 000 vojáků, že byly obtíže zásobovací i ubytovací. Svědek na to říká, že německé zásobování bylo v pořádku, ale že jim Němci nejen nedali jíst, ale zabraňovali také civilnímu obyvatelstvu, které při pochodech zajatcům nosilo chléb a jiné potraviny, aby se přiblížilo. Stříleli ty zajatce, kteří se po nabízeném jídle natáhli, a stříleli i do dětí, jež matky poslali, aby podali zajatcům vody v domění, že to dětem spíše projde. Světla v sále zase zhasínají.
Bílá projekční stěna zasvítí a hned potemní obrazy. Jihoslovanská vláda předkládá prostřednictvím sovětského prokurátora soudu dokumenty. Fotografie, na nichž si němečtí vojáci zachycovali na památku pro sebe a své rodiny, co dělali v Jugoslávii. Smějící se voják u oběšeného děvčete. Němečtí vojáci u několika set pověšených na náměstí města. Němečtí vojáci dávají uťaté hlavě muže do úst cigaretu. Němečtí vojáci houpající oběšeného partizána. Němečtí vojáci střílející desetitisícího člověka při masakru v Kragujevaci. Němečtí vojáci vypalující pěticípovou hvězdu na tváře partizánu. Ale také fotku partizána pod Šibenicí. Stojí, paže rozpěty, ruce zaťaty v pěst a volá. Ať žije vítězství. Středa 27. února. Abraham Gerzevič Suskover z Vilna. Prokurátor, kde jste byl vy, svědku, v době německé okupace? Svědek je spisovatel, vyznamenaný řádem Rudé hvězdy, autor knihy Ghetto ve Vilně, drží si pařížské vydání v hebrejštině po celou dobu výslechu v ruce. Byl jsem ve Vilně, od prvního dne až skoro do konce. Prokurátor, byl jste svědkem perzekuce židů. Rád bych, abyste o tom soudu něco řekl. Svědek. Ve Vilně žilo 80 tisíc židů, když Němci přišli. Do ulic hned vyrazilo Sonderkommando pod velením Schweinebergera a Martina Weisse. Vrazili do domů. Židé jim říkali lovci. Poručili lidem, aby si vzali ručník a mídlo a odvedli je do vesnice Panaraj, 8 kilometrů od Vilna. Odtud se vrátili jen málo kdo. Když Židé viděli, že se jejich rodiny nevracejí, schovávali se. Pak už Němci chodili s policejními psy, našli je a kdo nechtěl jít, toho zastřelili. 8. července vyšel rozkaz, aby všichni Židé nosili na prsou bílé znamení. Rozkaz podepsal Helferich, velitel Vilna. Druhý den vydal jiný velitel, Neumann, zase jiný rozkaz, že mají nosit žlutou hvězdu na zádech a na prsou. 3. dne bylo nařízeno nosit modrou stuhu s bílou hvězdou. Židé nevěděli, jaký odznak vlastně mají nosit, ale ti, kdo neměli odznak podle rozkazu, byli ihned zatčeni a už jsme je nikdy nespatřili. 17. července 1941 jsem byl svědkem velkého pogromu v Novgorodské ulici. Podnítili je Schweinberg, Weiss, Herring a Faulhuber, šéf gestapa. Sonderkommanda obklíčila čtvrť. Vyhnali všechny muže do ulice. Nařídili jim, aby si odepěli opasky, dali obě ruce na hlavu, to jest, aby drželi ruce na hlavě. Když je tak měli uspořádané, odváděli je do vězení Rokiška. Jakmile se Židé dali na cestu, klouzali jim kalhoty dolů. Nemohli jít. Kdo si chtěl kalhoty vytáhnout a dal ruce z hlavy, byl zastřelen. Sám jsem viděl po odchodu na ulici 100 nebo 150 mrtvol. Potučky krve tekly ulicí dolů tak, jako by pršely rudé kapky. V prvních dnech srpna 1941 mě viděl německý voják na Velkomirské ulici, když jsem šel navštívit svou matku. Řekl mi, pojď se mnou, budeš vystupovat v cirkuse. Šel jsem s ním, co mi zbývalo. Jiný Němec vlekl tam tímtéž směrem starého muže a další německý voják chlapce. Když jsme došli ke staré synagoze, viděl jsem na náměstí hranici dříví. Jeden z Němců vytáhl revolver a poručil nám, abychom se svlékli. Když jsme byli nazí, zapálil Němec hranici a druhý nám řekl, že musíme kolem ohně tancovat a zpívat ruské písně. Přitom nás Němci bodáky strkali k ohni a smáli se. Téměř jsme ztráceli vědomí, když Němci odešli. Hromadné vyhlazování Židů však začalo teprve,
když přišel Hans Hinks jako komisař a s ním referent pro židovskou otázku Maurer. 31. srpna pod velením komisaře Hinkse. Předseda. Kterého roku? Svědek. 1941. Předseda. Pokračujte, prosím. Svědek. A Maurera obklíčila Sonderkommanda starou židovskou čtvrť. Za Maurera. Z Rudnické ulice, Židovské ulice, Německé a jiných bylo přivedeno 8 až 10 tisíc Židů. Já byl nemocen a spal jsem. Probudila mě rána bičem. U postele stál Schweinberg, jeho velký pes byl s ním. Mlátil mě a všechny nás vyhnal na ulici. Tam už byli všichni obyvatelé sousedních domů, ženy i děti. Řekli nám, že nás vedou do geta, ale tak jako všechno, co Němci řeknou, byla i toto lež. Vedli nás v noci městem v koloně do vězení Rokyška. Věděli jsme, že to není cesta do geta, že to znamená smrt. Na náměstí před vězením na nás čekali němečtí vojáci s bílými holemi. Jak jsme šli kolem nich, mlátili do nás. Padlé museli ostatní Židé nést do vězení. Těsně před chodem jsem utekl. Přeplaval jsem řeku a schoval jsem se v domě své matky. Moje žena byla ve vězení. Také se jí podařilo uprchnout. Ta mi vyprávěla, že viděla ve vězení umírajícího židovského vědce Noa Hatraluzi, prezidenta židovské společnosti Jakuba Ragodského, historika Pionskonda, známě umělce Haše a Kadiše. Ti dva už byli mrtví. Němci všechny Židy okradli a odvlekli je do Panaraj. 6. září v 6 hodin ráno 1000 Němců obklíčilo město. Vyhnali Židy z domů, řekli jim, že si mohou vzít jen co unesou a vedli je ke getu. Viděl jsem ten průvod u Velikomilijské ulice. Vytáhli i Židy z nemocnice, ti šli v modrých nemocničních úborech. Postavili je do čela kolony a němečtí filmaři tuto scénu natáčeli. Všichni Židé nedošli do geta. Hinks to organizoval zlovolně tak, že vždycky lidé z jedné ulice šli do geta, lidé z ulice druhé do Panaraj. A tak vznikla dvě střediska, v jednom bylo asi 29 tisíc Židů, ve druhém asi 15 tisíc. To znamená, že asi polovina bělenských Židů se nedostala do geta, ale byla stejně postřílena. Geta byla organizována jen proto, aby Němci mohli Židy snadněji vyhlazovat. Šéfem geta byl Maurer, který vydal řadu bláznivých rozkazů, jako že Židé nesmějí mít vousy, měli zakázáno se modlit, před Němcem museli smeknout, ale nesměli se na něj podívat, když vešel například do dílny, a nebo si museli všichni lehnout na zem a štěkat jako psi, když přišli vrchní velitelé. Jednoho dne Schweinberg přišel do geta, dal zatknouti všechny Židy modlící se v synagoze a poslal je do Panaraj. Ale Židé nechtěli jít. Věděli, že odtud se nikdo nevrací. Schovávali se po sklepích. Lovci, členové Sonderkommanda, je vytahovali a Schweinberg je střílel na ulicích. Když jeho pes zaslechl rány, skočil na svého pána a sápal se mu po krku. Zdálo se, že pes zešílel. Schweinberg psa zastřelil a poručil nám, abychom ho pochovali a plakal jeho hrobě. My jsme doopravdy plakali nad tím, že je pohřben pes a ne Schweinberg. V prosinci 1941 byl vydán rozkaz, že židovské ženy nesmějí mít děti. Prokurátor, jak? V jaké formě byl rozkaz vydán? Svědek. Maurer přišel do nemocniční ulice, řekl, že přišel z Berlína rozkaz, že ženy nesmějí mít děti a ty, co se narodí, že budou utraceny. A v té době moje žena porodila syna. Nebyl jsem v getu. Podařilo se mě utéct si před jednou hromadnou popravou. A když jsem přišel do geta za dva dny, dověděl jsem se to. Šel jsem i hned do nemocnice.
Němci právě obklíčili. Schweinberg dával vytahovat lidi z nemocnice a nakládat na vůz. Mezi nimi byl židovský spisovatel Gorelsky. Když Němci odejeli, dostal jsem se do nemocnice a moje žena plakala. Židovští lékaři skryli novorozeňátka v jedné světnici, ale Němci je objevili. Asi slyšeli pláč. Vyrazili dveře. Moje žena to uslyšela a utíkala tam. Viděla, jak Němec drží její dítě, pomazal něčím jeho rty a smál se. Hodil dítě na postel a odešel. Když žena vzala dítě do náručí, mělo rty celé zčernalé a umřelo. Šel jsem tam. Dítě bylo mrtvé. Stalo se to všechno před chvílí, protože jsem cítil, že tělíčko je ještě teplé. Druhý den jsem přišel znovu za svou ženou, ale světnice byla prázdná, na stole otevřená Bible. V noci Němci vyhnali všechny a vzali je do Panaraj. V posledních dnech prosince dal Maurer Getudar, vůz plný bot. Byly to boty těch, kteří byli odvezeni do Panaraj a popraveni. Poslal boty zavražděných Židů jejich rodinám a mezi nimi jsem poznal střelíce své matky. Brzy potom bylo geto likvidováno. Německé časopisy ve Vilně oznámili, že Židé pomřeli následkem epidemie. Kdo chce byt, nechť se přihlásí. Mám dokument, který jsem nalezl po osvobození města Vilna. Zajímá-li vás, ukáži vám jej. Předseda k prokurátorovi. Máte ten dokument také? Prokurátor. Nevím o něm nic, pane předsedo. Svědek. Přečtu několik řádek z toho, co tento dokument obsahuje. Cituji. Sběrna materiálu ve Vilně 3. listopadu 1941. Okresnímu komisaři ve Vilně. Podle vašeho rozkazu, předseda, řekl byste nám nejprve, kde byl onen dokument nalezen? Svědek. V budově okresního komisariátu ve Vilně, v Gedeminské ulici. Předseda. Ta budova byla obsazená Němci? Svědek. Ano. Bylo to sídlo německého Bezirks komisariátu. Bydlel tam sám Maurer. Předseda. Čtěte. Svědek se dá do čtení. Podle vašeho rozkazu jsme desinfikovali šaty Židů z Panaraj a poslali je městské správě. Dokument je řádně odevzdán sekretáři soudu a uložen. Svědek je uspokojen. Uplatnil svou jedinou válečnou kořist na pravém místě. Prokurátor, řekl jste, že ve Vilně žilo před válkou 80 000 Židů. Kolik jich zůstalo po okupaci? Svědek, po okupaci Vilna zůstalo naživu 600 Židů. Prokurátor, bylo tedy povražděno 79 400 lidí. Nemám dalších otázek. Předseda, přeje si jiný prokurátor položit svědku otázku? Přeje si některý z obhájců položit svědkovi otázku? Ne? Svědek tedy může odejít. Výpovědí svědka zakončil plukovník Smirnov kapitol zločinu proti lidskosti vyhlazení Židů. Udával čísla zavražděných. Čísla ještě neúplná. Mezi nimi také číslo 6 000 Židů, kteří zbyli ze 118 000 žijících před okupací na území Čech a Moravy. Nemocní a děti. Prokurátor Smirnov letí po stránkách svého přednesu. Někdy se vám hlava zatočí, jak jdete škálami smrtí a utrpení. Jen chvilku ztratíte psaním poznámky a už jste v jiném údolí, v jiných komnatách, ale u stejné smrti. Prokurátor mluví o pokusech na vězních koncentračních táborů. Jen dvě věty. Začátek jednoho z mnohých dokumentů a závěrečná věta z téže listiny. Němec, profesor Schumann, prováděl pokusy na 15 děvčatech od 17 do 18 let. Řekyní, děvčata se fyzicky zcela proměnila. Byly z nich staré ženy.
Pokus trval měsíc. Pak všechna děvčata zemřela. Nic nám nepomůže utíkat. Prokurátor mluví o vyhazování nemocných a duševně chorých. V Kyjevě za dva dny z jedné nemocnice vytáhli a zabili 365 chronicky nemocných. Zpráva praví, nemocní, kteří byli schopni přemýšlení, byla to psychiatrická klinika, si brzy uvědomili skutečnost. Některé výjevy byly srdcervoucí. Tak mladá dívka, nemocná, přes všechno úsilí lékaře porozuměla, že na ní čeká smrt. Vyšla, objala lékaře a zeptala se, je to konec? A pak bledá jako smrt, šla k vozu, odmítla pomoc a sama vešla dovnitř. Svědkyně Severina Smaglevskaja je Polka. Byla v Osvětimi od října 1942 do ledna 1945. Vypovídá o dětech v Osvětimi, o zacházení s nimi. Židovské děti byly zabíjeny i hned po narození. Ostatní děti byly odebrány matkám a označeny čísly jako dospělí. Tetování bylo provedeno na nožičce číslem jejich matky. Na noze proto, že číslo bylo pěticiferné a na ručičku by se bylo nevešlo. Děti byly drženy ve zvláštním bloku a vždy za několik týdnů odváženy z tábora. Prokurátor, kam? Svědkyně, nepodařilo se nám vypátrat, kam byly tyto děti odváženy. Dálo se tak po celou dobu, co byl tábor v činnosti. V táboře byly ženy všech národností. Do dnešního dne nevíme, jsou-li ty ženy, děti vůbec naživu. A ptám se dnes jménem těch žen, které porodili v koncentračních táborech. Ptám se všech Němců, kde jsou dnes ty děti? Samuel Reisman. Varšavský účetní znalec Samuel Reisman byl odvezen z varšavského geta v srpnu 1942 do tábora Treblinka 2. Byl tam až do srpna 1943. Svědek. Transporty přicházely bez přestání. Vlaky přivážely židy z nejrůznějších zemí. Z Československa, Německa, Řecka, Polska. I hned po příjezdu byli lidé vyhnáni z vlaků a srovnáni do řad na nástupišti. Všichni se museli i hned svléknout. Byli popoháněni biči německých stráží. Když byli všichni zcela nazí, sebrali dělníci šaty, odnesli je do baráků a lidé byli donuceni jít do plynových komor. Prokurátor, a jak nazývali Němci plynové komory? Svědek, ta ulice se jmenovala Himmelfahrtstraße, tedy ulice na nebe vstoupení. Prokurátor, řekněte nám, svědku, jak dlouho žil člověk ještě po příjezdu do Treblinky. Svědek, celý proces svlékání a zavedení do plynové komory trval u mužů 10 minut, u žen ne déle než 15 minut. U žen to trvalo 15 minut, protože předtím, než šli do plynové komory, museli si nechat ostříhat vlasy. Prokurátor, proč? Svědek, vlasy byly užívány na výrobu žíněnek pro Německo. Předseda, říkáte skutečně, že uplynulo jen 10 minut a mezi tím, co vystoupili z vozů a chvíli, kdy byli dáni do plynové komory? Svědek, pokud jde o muže, určitě ne déle. Prokurátor, včetně svlékání? Svědek, včetně svlékání. Lidé byli přiváženi téměř vesměs vlaky. Jen málo lidí přijelo v autech. To byli ti sokolí. Na voze byl nápis Expedition Spear. Prokurátor, jak vypadalo nádraží v Treblince? Svědek, zpočátku tam nebylo žádného nápisu, ale za několik měsíců přišel nový velitel tábora a ten dal postavit prvotřídní železniční stanici s nápisy. Na budovách, do nichž byly ukládány šaty, byly nápisy jako restaurace, telegraf a telefon. Dále tam byly tabule vyznačující příjezdy a odjezdy vlaků do Berlína, Varšavy a tak dále. Prokurátor, rozuměl jsem dobře,
že tam byla vybudována umělá stanice s nápisy šipkami k nástupištím a podobně. Svědek. Když lidé vystoupili z vlaků, byli přesvědčováni, že tohle je výtečná stanice, odkud mohou jet do Vilna, Grodna a do jiných měst. Ale vždycky šli všichni jen do ulice na nebevstoupení. Prokurátor. Jakým způsobem se chovali Němci při zabíjení? Svědek. Každý měl svou vlastní bestialitu. Řeknu jen jeden příklad. Scharführer Menz hlídal takzvaný lazaret. Tam byly dávány staré ženy a malinké děti, které nemohly sami dojít do plynové komory. Na budově vlál prapor s červeným křížem a na druhém konci byly jatky. Tam byli odpraveni všichni, kdo byli dovezeni do lazaretu. A všechny je odpravoval Menz. Nikdy nesvolil, aby to někdo jiný převzal za něho. I když 100 lidí čekalo, zabíjel jenom sám. Prokurátor, znáte jméno Kurt Frank? Svědek, ano. Byl to pomocník velitele tábora Štengela. V roce 1943 uveřejnil zprávu, že bylo v Treblince zabito 1 000 000 Židů. Byl povýšen na Obersturmbartführera. Prokurátor, jak byla zabita sestra Sigmunda Freuda? Svědek, to se zběhlo tak. Přijel vlak z Vídně, stál jsem na nástupišti, když cestující vystupovali a když stará dáma šla ke Kurt Frankovi. Vytáhla z kabelky dokumenty, ukázala v nich, že je příbuzná Sigmunda Freuda a žádala, aby jí byla přidělena lehká práce. Frank četl dokument velmi vážně a pak řekl, že tu jde podle vší pravděpodobnosti o nějaký omyl. Vedl jí k tabulím s jízdním řádem, řekl a ukázal, že vlak do Vídně pojede za 2 hodiny. Ať tu nechá všechny dokumenty, šperky a cennosti, jde se vykoupat a pokoupili, že ji odešle zpět do Vídně. Samozřejmě, z koupele se již nevrátila. Na místo vody tryskal smrtící plyn. Prokurátor, proč jste se vy udržel v Treblince? Svědek, už jsem byl také zcela vyslečen a měl jsem jít v Himmelfahrtstrasse do plynových komor. V poslední chvíli, než jsme se dali na cestu, poznal mne inženýr Galevsky, starý můj přítel, jejž jsem znal ve Varšavě. Byl dozorcem nad židovskými dělníky. Řekl mi, abych zabočil z ulice, protože potřebují tlumočníka francouzského, polského, židovského a německého jazyka. A proto dostal povolení, aby mě zaměstnal. Prokurátor, byl jste členem pracovní skupiny v táboře? Svědek. Nejprve jsem nakládal do vlaku šaty zabitých lidí. Byl jsem 2 dny v táboře. Moje matka, mé sestry, 2 moji bratři byli přivezeni z tábora ze sousedního města. Viděl jsem je jít cestou do plynových komor. Za 2 dny na to, když jsem dopravoval šatstvo k vlakům, našel můj kamarád doklady a fotografie mé ženy a mých 2 dětí. To je vše, co mi zbylo z mé rodiny. Prokurátor, kolik lidí bylo dováženo do Treblinky? Svědek, mezi červencem a prosincem 1942 denně 3 vlaky o 60 vagonech. V roce 1943 již méně. Prokurátor, kolik lidí bylo zabito v táboře denně? Svědek, myslím, že průměrně zabíjeli od 10 000 do 12 000 lidí za den. Prokurátor, a v kolika plynových komorách se to dělo? Svědek, zpočátku tam byly 3, ale pak jich postavili víc. Bylo v programu mít celkem 25 plynových komor. Prokurátor, a jak to vůbec víte? Jak víte, že měly být postaveny další komory? Protože tam už byl dopraven stavební materiál. Byl složen na náměstí. Ptal jsem se, proč? Už přece není více Židů. Odpověděli mi, ale oni se budou vozit i jiné národy. Prokurátor, jak byla nazývána Treblinka? Svědek,
Později ji říkali Obermajdanek. Prokurátor: a proč byla postavena ta stanice na oko? Svědek: výhradně z toho důvodu, aby lidé neznervózněli, aby se v klidu slékli, aby nebyly žádné incidenty, aby lidé nedostali strach a nezačali se rozutíkávat. Prokurátor: nemám dalších otázek. Předseda: přeje si některý z prokurátorů položit svědkovi otázku? Přeje si některý z obhájců položit svědkovi otázku? Nikoliv, pak svědek může odejít. A prokurátor pokračuje. Tábor ve vesnici Helmno u Lodže. Uprostřed parku velká budova. V budově byli Židé přivítáni proslovem člena Sonderkommanda. Jdete na práci, na východ. Bude s vámi slušně zacházeno. Vykoupete se a vaše šaty budou dezinfikovány. Šli chodbami. Na dveřích nápisy a na rozích šipky. K lékaři, k lázním. K lázním vedla řada šipek. Za dveřmi byl plynový vůz, dušegubka. Tam už přestala šalba a klam. Četníci obušky a pažbami ručnic nahnali váhající do vozu. Zavřeli, vůz se rozjel, pedál byl sešlápnut a plyny vnikly otvorem v podlaze. Svědek, který nepřísahá. Reverend Nikolaj Ivanovič Lomakin, děkan leningradských kostelů, bude svědčit. Předseda: je pravidlem, že přísaháte dříve, než podáte svědectví? Svědek: jsem pravoslavný kněz. Předseda: budete přísahat? Svědek: stal jsem se knězem v roce 1917. Přísahal jsem tehdy, že budu mluvit pravdu celý svůj život. A tuto přísahu jsem si až dodnes zapamatoval a nikdy neporušil. Předseda: very well. Svědek vypovídá o utrpení Leningradu, o obětech leteckých útoků, o pohřbívání, zpěvech na hřbitově, přerušených bombardováním hřbitova, kdy lidské pozůstatky byly ze země vyrvány a rozmetány po okolí. O hladu v Leningradě. Byl jsem nějakou dobu nemocen. Dne 7. února 1942, v první den Velkého postu, jsem šel poprvé znovu do svého kostela. Byl jsem ohromen, zcela ohromen. Kostel byl obklopen kupami mrtvých. I vchod do kostela byl zatarasen sty mrtvých těl. Nejen u kostela, po celé cestě ke kostelu. Lidé sami vysláblí hladem, snažili se donést své mrtvé do kostela a na hřbitov. Padali vysílením a umírali vedle těl, jež chtěli pohřbít. Pak svědek vypovídá o škodách, které utrpěly kostely. Němci bombardovali i na Bílou sobotu. Zasáhli velikonoční průvod ke hrobu Ježíšovu. Jak to může porozumět? Němci přece uctívají také Krista a mají milovat všechny, kteří v něho věří. Jak mohou věřit v Boha, když takto jednají i na Bílou sobotu o Velikonocí? Nálety trvaly celou noc. Svědek vypovídá o tom, jak Němci umisťovali v těch kostelích, které docela nezničili, časované pumy v blízkosti oltářů. Jak věděli, že se obyvatelé budou uchylovat do kostelů po dobu bitvy, jak je v kostelích drželi palbou z kulometů a nechali je tam umírat hladem a žízní. Dělostřelecká palba bývala v nedělích a svátečních dnech mířena přímo do kostelů, kde bylo shromážděno věřící obyvatelstvo v ohromném množství. Před tímto svědectvím mluvil prokurátor o pronásledování církví. O outisku církví v Československu citoval Československou zprávu, a to ty též části, které již byly před soudem předneseny. Sovětská část obžaloby by tím byla skončena, ale zbývá ještě jeden doklad. Dokumenty o vraždách spojeneckých radců. Bude předložen v pondělí. Vážení posluchači,
O tom si přečteme až v příštím pokračování. Teď si dáme do 18. hodiny několik písniček, abychom se z této pochmurné četby trochu zpamatovali, a v 18 hodin předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia, abych se k vám vrátil v 19 hodin v debatě se středoškolskou učitelkou paní Ivou Cunninghamovou o tom, jak dopadly maturity, co si o tom myslí, jak funguje v praxi inkluze, a vůbec si budu povídat o devastaci školství. Takže teď si dáme několik těch písniček.